Také dnes pokračujeme v interview, tak jak ho děláme velmi často s našimi hráči. Dnes se dostal před kameru Marek Švábík, nová posila. Ahoj Marku. Čau. Pro naše fanoušky a diváky, kteří uvidí tohle video, zkus nám říct, co tě přivedlo k fotbalu. Tak fotbal jsem začínal ve Vítkovicích, ještě v těch starých Vítkovicích. A tam jsem vlastně hrál v žákách i dorostu. Když se ty Vítkovice rozpadávaly, tak mě pan trenér Grusman stáhl do Třince. Tam jsem hrával, zahrál jsem si druhou ligu, zahrál jsem si taky i juniorskou ligu. Poté jsem šel hrát do Moravskoslezské ligy, což byla třetí liga, do Zábřehu. Tam to tam potom skončilo a já jsem šel hrát do Bečkovic, což byla tady, což byla divize. Dodělal jsem si taky během toho i vysokou školu, titul BC. A tam po sezóně jsem se s nima nedohodl na pokračování, tak jsem vzal tady do Havířova. Děkuji. I druhá otázka bude velmi tradiční, protože se na ní ptáme po každé všech, kteří přišli před kameru. A zeptám se, co tě přesvědčilo, že jsi přistoupil ke spolupráci s Havířovem, k přestupu k nám? Tak přesvědčilo mě hlavně to, že tenhle klub znám, vím, jaké tady jsou podmínky, takže vím taky o tom, že tenhle ten tým si nezaslouží už kvůli toho stadionu, kvůli těm podmínkám být v divizi. Mluvil jsem všechno ovšem s Mirkem Matušovičem, ten mi řekl svoje vize, své plány a to mě nakopl k tomu, že tady v tomhle týmu chci být. Třetí otázka, taky v podstatě pokaždé se opakuje. Zeptám se, kdo je tvým vzorem a proč? Mým vzorem je Eden Hazard, protože líbí se mi jeho styl hry a také hraje za můj oblíbený tým, za Chelsea. No a poslední otázka. Všichni vidíme, jak se vyvíjí současná situace v tabulce na podzim této sezóny. Jak byste ho komentoval svými slovy? No, myslím, že jako vždycky by to mohlo být nějak lepší, ale myslím, že celá kabina i já jsme zatím spokojení za to, za ty výsledky. Nemáme ani jednu prohru. Samozřejmě, že chceme být co nejvyšší a po případě postoupit. To je jako, řekl bych, že to je náš hlavní cíl. A myslím, že jdeme zatím správným směrem. A teď, aby bylo nějaké překvapení, otázka, kterou jsme vůbec spolu neprobírali. V sobotu hrajeme zápas s Opavou. Jak typuješ výsledek? Myslím si, že 2-1, 3-1 pro nás výhra. Tak děkuji za rozhovor. Taky děkuji. Těšíme se na vás, přijďte nás podpořit.